Ještě před začátkem tohoto videa, lidi, bych se vám chtěl omluvit, že v půlce vypadne zvuk ze hry. Omlouvám se za to, nevím, čím se to stalo. Každopádně ty hry byly tak povedený, že jsem to nechtěl natáčet znova a ty hry jsem tam chtěl přesto nechat. Takže omlouvám se za to, do příště se to pokusím vychytat a berte na to prosím ohledy. Děkuju vám za pozornost a užijte si dnešní video. Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u nového dílu ze hry Clash Royale. A hned takhle z začátku bych vám chtěl mega moc poděkovat za ohlasy u toho minulého dílu. Moc si toho vážím a úplně si to nedokážu vysvětlit, protože vím, že nejsem žádný profesionál, že tady to hraju čistě jenom kvůli tomu, že mě to baví, takže ode mě nezískáváte žádný rady na to, jak to hrát nebo něco takového, ale jde asi vidět, že ty hry u mě jsou zajímavé a že vás to prostě baví tímhle způsobem, že si to užíváte tu hru a možná i ty moje faily. Každopádně děkuju vám za ty ohlasy, doufám, že to tady zopakujeme. Každopádně pojďme už se na to vrhnout. V minulém díle jsem vás prosil, abyste mi posílali nějaký deky, co se týče právě tady Elektrovizarda, což jste teda udělali, za což vám děkuju. Vybral jsem teda 5 deků, 4 jsou z Instagramu, který právě tady vidíte. Doporučuji se tam podívat, protože jsem tam dal novou fotku s youtuberem, takže pokud jste ji neviděli, tak se tam můžete podívat. Každopádně budu rád, když tam zanecháte like a nějaký follow. Takže to by bylo jen takhle pro začátek, ale mám tady první dek, já už to nebudu prodlužovat, mám tady první dek, který je od Kyklopě Gamer, takže Kyklope, moc krát ti děkuju. A je trošku dražší, každopádně mi přišel hodně zajímavý, protože tam je Pekka. Já bych s Pekou chtěl strašně moc rád, ale já ji mám na trojce jenom, ale druhá karta, která se mi tam líbí, je Banditka. Banditka, protože já ji mám na druhém levelu, a což se teda moc jako z legendárek nestává, a tudíž bych s ní chtěl hrát, no. Chtěl bych s ní hrát, protože, že jo, přece jenom, když máte legendu na druhém levelu, tak byste s ní asi hrát měli, že jo. A dobře, dobře, pojď, ne, já tam nechci dávat zap. Vydrží. No. Škoda. Měl jsem to možná zapnout, nevím. Ale ještě jednou hodní. Ty jo, to měl ještě jednou hodnit sekirkou. Ještě jednou si měl. A tady na to se hodí asi. Hop! Tak. Pojď. Rychle. Teď jsem použil elektrovizarda. Využil jsem ho moc dobře podle mě. Máme tady menší counter. Banditka. Chargera se, super. Tady s tím by si mělo poradit, dobrý, a semhle dáme Dark Prince. Měl jsem ho dát víc dopředu, aby ta banditka, jasně, aby se nenacharžovala. Takže to jsem podělal. Co proti mě má? Zatím jsem nenašel. Tak, pojď. Takže ten zap byl zbytečný. Já se stoupil. No, jo. Já už jsem naštvaný hned takhle ze začátku, lidi, to nevěsí nic dobrýho. Level 9, spadl jsem docela dost trofejema, protože jsem ty deky samozřejmě zkoušel, takže jsem docela dost spadl, to si myslím, že je víc než jasný a pochopitelný hlavně. Giant Skeleton. Zajímavé. Dobře, proti tomu dám peku, to víme. Ale ještě on tam má toho hoga, takže na ní si musím dávat pozor. Tak, dáme to k sobě, pojď, mohl by tam dát ještě něco, ano. To bylo podle mě hezký tornádo. No, mohlo být lepší, OK lidi, beru to zpátky. Pojď, yes, Vizard je mrtvej, super, tak děláme takhle. Super, tyjo, tady ten elektro, kolikrát si dá? Dvakrát si dal, to je docela hodně, to jsem úplně nechtěl. Ježišmarja, počkej. Tak. Wow, ona fakt takhle narazila, teď jsem to podle mě podělal. Protože toho jsem měl úplně na něco jinýho. Počkej, tady by to chtělo asi udělat takhle. A tady dáme peku. To budeme mít datu. Tohle se mi nelíbí. Já to teď kazím, lidi. Spotřeboval jsem strašně moc elixíru, doufám, že mě to nebude stát hru. Ale teď jsem s elixírem jsem zacházel velice neopatrně. Tak, pojď, dej mi tam ještě něco. Super. Umři. Ježíš, já už měl zakli. Počkej. Doufám, že ta bomba nezabije tu věž. Dobrý, nešla po té věži. Ty kráso, lidi, co se to tady děje? Počkej, musím zapnout tu princes. Wow, tohle je dobrý mač. Nevím, jestli bude teda úplně výherní. Asi se spokojím i s remízou. Každopádně souboj je to dobrý, lidi, to musíte přiznat. Pojď, hok, ani jeden si nedá. Yes, ani jeden. Pekka dopředu, ne, počkej, jo, my tam máme to Exio, dobře. Jedem.
Ježíš, teď úplně nevím, co tam má, dáme tam prince. LOL, on neví lidi, on neví. To je naše, to je naše. Yes. LOL, good game. Good game a hned první výhra, wow. Wow, hodně dobrý. Ty krása, tak to jsem rád, protože tady s tím deckem musím říct, že jsem se s ním bál docela hrát nejvíc, protože je dost drahý a není tam pumpa. Kiklpe, moc krát děkuju za deck, úspěšný, takže vedeme 1-0, bude samozřejmě 5 decků, takže uvidíme, jak to skončí. Každopádně doufám, že pozitivně, takže 3-2, nebo 5-0, to by bylo úplně nejlepší. Každopádně, máme tady druhý deck od Ondry Buchlovsky, takže Ondro, moc krát děkuju. A tenhle deck jsem vybral z toho důvodu, že tady je kombíčko Goblin Barrel a Hog Rider. Hoga teď poslední dobou moc hraju, takže se mi tady ten tady to kombíčko tak jako líbí, ale bude, podle mě to bude těžký nahrání, no. Uvidíme. Tak, trošku se ještě u toho občerstvím, protože dneska máme opravdu vedro a jdeme do hry. Trošku díl to trvalo, trošku jsem se bál. A opět se bojím, protože je level 11 a on se zasmál, takže jestli mi hned ze začátku, ne, už vím, proč se zasmál, protože hraje úplně tady ten debilní deck, který úplně ze všeho nenávidím. Už vím, proč se zasmál. Ty lidi, já tady ty decky tak nenávidím. Já tady ty decky opravdu, ale nasadil to na obranu, tak aspoň že tak. Ale já tady ty decky tak nenávidím. Doprčit, co jsem podělal, já nevím proti ním, jak moc mám hrát, jo. No jsem zvědavej. Jestli má Teslu a za to bude dávat ten X-Bow, tak jsem fakt naštvaný, protože tady ty decky úplně nesnáším. Nevím, jak proti tomu mám hrát, ještě když mám Hoga, tak opravdu fakt nevím. Lol, tohle bylo asi dobře zahraný od něj. Ale myslím si, že jsem to i náhodně. Ty kráso, takový damage, on má na 13 lidi, tyjo, tak to nevím úplně, jestli něco zmůžu. Protože na 13 mít Minion Horde a 13-kovýho Knighta? Lidi, nechci malovat čerta na zeď, ale tady to nevidím dobře. Aspoň, že toho Mindra má na jedničce. Ještě žijem. Ale na jak dlouho? Toť otázka, protože... LOL. Ty krásovečky, on tam se moc teď nesoustředí na obranu. I když nevím proč, doufám, že mu spadl internet. Dobře, nespadl. Takhle a takhle. Ty kráso, 13, to si dělá ze mě srandu. Teď mi to zničí, jako to nemělo cenu bránit, jako 89, on by tam poslal stejně minera a stejně by bylo po mně. Takže s tou věží jsem se musel rozloučit, to víme. No, tak to je zajímavý. Hlavně ať tam nedává ten X-Bow. Jo, jako kdybych to neříkal, ok, ale Hoga už teď můžeme dát semle. A semle můžeme dát takhle. Tak, budeme tady něco zapovat, nic tady nezapujem, on po mně nepůjde ten X-Bow, takže to je v klidu. Tady dáme takhle, doufám, že tam, pojď. Wow, oni to nezničili. Takže jo, tady dáme Knighta proti Knightovi. A tady dáme takhle ty Spear Gobliny a semhle budu muset dát ještě takhle. Dobře ode mě ubráněný a jdeme do protiútoku. Rychle, super. A pojď. Pojď, rychle, 10 sekund do konce, máme tady opět prodloužení, bylo minulé prodloužení, teď si to nepamatuju, každopádně teď ho tady máme. Tyjo, sakra, jsem to tam podělal, jo, protože ono mi to tam teď debilně střílí a to jsem vůbec nechtěl. Ty kraso, já nemám rád tady ty věci, co tady střílej na mě, já to nemám rád. LOL, ono to přežilo. Ne, teď jsem to podělal. Já jsem to hrozitánsky podělal. Pojď. Tak. A teď jsem v čudu. Pojď. Prosím, zachraň to. Yes. Ježíš, tohle je souboj, lidi. To ještě v životě nikdo jako souboj nikdy neviděl. Měl bych trošku házet trošku víc překvapivejc asi. Ten goblin barel. 10 vteřin dokonce, já budu rád za remízu, lidi. Já fakt budu rád, když to bude remíza.
i když možná, ne, to jsem asi vyhrát, jako proti těm levelům, jsem strašně rád za remízu, protože s tímhle si poradit, ty kráso, to bych asi nevyhrál, každopádně, Ondro, super deck, moc krát ti za něj děkuju. Nebudeme to prodlužovat a jdeme hned do třetí hry a tudíž i do třetího deku, který je od Petr Fimon, takže Petře moc krát děkuju, líbí se mi tady kombíčko Miner Balon, jsem na ní zvědavý, takže jdeme na to. Ty kráso, dalo mi to dost zabrat, nevím jak moc dobře jsem to komentoval, protože jsem se mega moc soustředil, doufám, že aspoň za něco to stálo. Tak, potřebuji do ruky dostat Minera s balonem, takže si to tady trošku prosajklujem. Já úplně nevím, jestli toho Wizarda teď dávám jako takhle dobře, jakhle dopředu. To se musím přiznat, že to si úplně vědom nejsem. Tady máme peku, tady máme tohle balón. Ježíš, tohle tam rozhodně nechci. On mi to úplně celý zkazil, lidi. On mi to úplně celý zkazil. Ne. Ne, proč to tam dal tady tu nechutnou obrovskou věc, co připomíná mužský přirození? Doprčic, já tady to fakt nesnáším, pojď, znič tu věc. No, rychle. Yes, super. Tak, nevím, jestli jsem to dal úplně dobře, každopádně je to tuhý, o to mi šlo. Ježíš, on jí tam dal zase. To si dělá, já se tam nedostanu k němu, že jo. Já musím útočit buď jenom pomocí balónu, teda pomocí Mindra, ne balónu. A on mě udělá goblingingem, ježíš, no to snad ne. To snad ne, lidi. Jasný, převálcuj mi to. Já tady budu dávat jenom Mindra. Já jdu jenom prostě Mindrem do něj. Tak a zapem. Miner a zap, to jsou jediné věci, kterýma ho udělám. Lidi, tady to bude obrovská challenge. Jenže já nemám, ten zabych si měl nechávat na ten goblin barrel, co mi tam hází. Nebo tam můžu nechat toho ice vizíka, že jo? Každopádně on to úplně teď rychle procykluje, že za chvilku už to zase přiletí. Tak, já tady udělám takhle. Já ho použil špatně. Jsem si toho vědom, ale doufám, že umře. Tak, semhle dáme takhle a semhle dám i balón. Peka, ty kráso, peko, neblbni, peko, dobrý, rychle zapni to, no zapl jsem to, ale je to dole ta věc, tak tady si myslím, poradí, neporadí, ok, pomůžeme takhle, ty kráso, lidi, tak počkej, teď to použiju dobře, super, tak jen se pojď takhle projít, semhle dáme takhle, super, a musíme, to je v čudu. Dobrý. Ty kráso, dobrý. Wow, počkej, cože? Teď jsem to úplně, ne, ty kráso, ale počkej, ona elektrovizarda, když je plnej, byl plnej nebo ne, on ho přejede lock? Jako vážně? Snad má životy na to, aby přežil lock. Wow, tak teď jsem překvapený, ale já myslím, no já tady z toho prd poznám, ale myslel jsem, že to, že lock by měl vydržet. No nic, no, tak máme výhru, remízu, prohodu. Tak už máme vlastně všechno a zbývají nám dva deky do konce. No jsem teď trošku zaražený, každopádně máme tady opět stejný kombíčko, každopádně tady máme Minion Horde Demi. A je to poměrně rychlejší deck, tak jsem na něj docela zvědavý. Každopádně je od Radka Janosov, takže Radku moc krát děkuju. A jdeme na to. Jinak děkuju teda všem, kdo jste posílali deky. Nechci, aby to vyznělo nějak jako divně, ale děkuju vám všem, kteří jste posílali. Moc si toho vážím, projížděl jsem je, jenom vybral jsem nějaký deky, které mě se jako nejvíc zamlouvaly, kterýma bych mohl hrát jako dobře a mohl bych i vyhrávat. Takže tady z toho důvodu jsem jinak tak vybral. Ale určitě ještě do příště nějaký takovýhle deky budeme hrát, takže. Nebojte se ničeho nic. Sakra, netrefil jsem to. Zajímavý, zapne to. Kdyby to zapl, tak bych to taky zapnul. Ale on to nezapl, takže teď jdu já, Goblin Barrel. Rychle. To byl dobrý zap. Počkej, teď jsem dal ty Batmany brzo, já je dal brzo, ale ta věž je dole, lidi. Yes.
Yes, ježišmarja, teď by se mi hodil ten elektrovizár, pojď, přistaň tam, jako o život, super. A teď tady s tím by si měl poradit, pojď, pojď vizíku. Nádhera, nádhera. OK, takže on má baby draka, takže splash damage, takže na něj si musím nechávat elektrovizárda, musím si hlídat ten goblin barel a musím si hlídat vičku. To je průser, on má samý splash damage. Tak jo, typne minera. Dobrý, dáme takhle, musíme dát takhle, protože potřebujeme ubránit tady tu věc, tady, co tady teď na nás lítá. Tak, teď doufám, že se nebude na nás úplně soustředit. Dobrý, dobrý. O, a další splash damage, děláš mi to na schvál. Jak si poradíme s tímhle splash damagem? Ten nemá úplně damage na tower. Takže to je tady tím způsobem je to v pohodě. Ale způsobem, kterým to není v pohodě, když si tam dá toho baby D-ho, no je tam. Já bych teď potřeboval dát jako někoho hodně s životama, aby trošku jako odvedl pozornost a Batmani se postarali o ten zbytek. Dobře, dobře zahraný. OK, OK, minuta do konce. Ale on má taky parťáka. Takhle Goblin Gang. Dobrý. A máme tady, ještě že ten deck je rychlej. Tak, tady to já budu úplně ignorovat a jdeme, nejlepší obrana je útok. Tak uvidíme, co je na tom pravdy. Uvidíme, co je na tom pravdy. A možná jsem to uspěchal, tady teď budeme Batmanama tady bránit. Tak a tady si na to necháme samozřejmě takhle, hop. Tá, vypálil. Tak, tady to obráním šípama a napravo, pravo to nechám. Ta věž má hodně životu, takže tam to nechám. Tady jsou vizák proti vizákovi. To je v pohodě, s tím by si věž měla poradit a já to tady zapnu, super. Super, a jaký tam bude damage? Že bychom šli na dvě. Oh! Lol. Dobře. Ty kráso, dobře. Ježišmarja, je to naše. Hej, tak to si děláte srandu jako vážně. Elektrovizár porazil Baby D-ho. Tak to jsem nečekal. Tak to je super, lol. Máme tu další výhru, yes, dvě výhry, jedna remíza, jedna prohra. Super deck, lidi, jako fakt, já mám rád opravdu decky, které jsou rychlí, které se rychle cyklují a tohle je jeden z nich. A mám pocit, že tady mám dokonce i dobrý levely, až na ten Goblin Barrel, ale ten bych si dal v neděli, můžu requestnout 4 karty, takže ten si dám na 5. Ale jinak tady mám jako dobrý levely, oproti tady těm ostatním, vždycky jsem tam měl nějakou mezeru, tady konkrétní mezera byla právě Pekka, že jo, ta je na trojce, to je prostě chabí, tady nemám ani věž, ani ty Fire Spiritky, nemám ani na 9 a možná toho Knighta jsem mohl mít na 11, tady opět Pekka a ta Pekka, to je prostě, a Exio, to by jsem měl mít asi na 5. Každopádně jdeme do posledního deku. Poslední deck, Gormitz, který mi ho poslal na YouTube, to, ten komentář měl mega moc lajků, takže, no mega moc, tyjo, teď nevím. No, měl tam nejvíc lajků, takhle to řeknu. A proto jsem ho vybral, takže Gormy, moc krát díku. A jdeme na to, ježišmarja, já jsem teď už to může být maximálně jenom remízový. Opět se trošku občerstvím, máme pumpu hned do začátku, což je nejlepší. Ale musím s ním počkat. OK, miner, dáme Baby Dio a dáme elixír. Tak, použil minera. Takže můžeme použít už pumpu, protože mi teď nepůjde do pumpy, takže super. Dobře, tak na ní pak potom použijeme takhle. No nic, jdeme na to. Peka, tam bude velký damage. Ty kráso, tam bude mega obrovský damage. A bude tady ještě větší. Počkej, s tím jsme si měli poradit. Dobrý. OK. Tak, jsme na tom dobře s elixírem. Jsme na tom hodně dobře. Tak, opět sem dáme, tam jsem měl dát skeletonarmy. Nebojte lidi, budu ji používat, ale už máme dvě pumpy tam. Já neumím totiž ty pumpy využívat, lidi, v tom je ten největší problém. Sami uvidíte, já mám pocit, že prostě ty pumpy neumím využívat. Tak, nejlepší obrana je útok, tak pojď. On tam má to Baby D-ho, takže já teď budu používat Peku, jasný. Jo, dobrý, už jsem myslel, že jsem ho dal brzo. Dobře jsem to dal. Tak a tady na to dáme nádherně elektrovizárda, který by se s tím měl poradit. A tady dám Skeleton Army si myslím, že... A on střílí brzo, on má dlouhý ten nejp, sakra. Tak.
Ty, už jsem myslel, že mi to tu věž zničí. Každopádně, on tam má toho minera, takže ta věž je 100% dole. Ta věž je 100% dole a on jí dal, on dal se mnou toho. Zajímavý, zajímavý, ok, nevadí mi to. Protože damage ještě jednou, čekal jsem, že dá ještě jednou. Tak a teď by to mělo být prostě, teď by to měla být moje chvilka, no. Teď by to měla být moje chvilka, každopádně, jak říkám, no, s tím elixírem neumím moc nakládat. Takže to bude u mě docela problém. Tak, chci už, aby se tady ta pumpa zničila, super, dáme sem další. Tak, bude tam velký damage, jdeme na druhou stranu, jdeme na druhou stranu. Lololol, tohle jsem nečekal. Pojď rychle, pojď rychle. Super, elektrovizard semle. Ty kráso, skeleton army, trefí to. Vážně mi ta věž ještě stojí, jako vážně, už ne, ale. Už mi nestojí, už mi nestojí. Ty počkej, to bude chtít jeden a něco. Pojď. Lol, počkej, tam máme šípy, je to dobrý, neboj se, šípa má, musíme to vzít takhle. I když je to dost blbý, tak musíme to vzít takhle. Tak. Tak, skeleton army. Skeleton army, tam si poradí rovnou i s tím, super. Lidi, tyjo, teď bych sem toho měl prostě využívat. A mám tam Batmany, mám tam všechno. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Tyjo, 300. 300, 300, ježiš sakra, baby drag. Tady už, vidíte, už se v tom prostě neorientuju, už se v tom prostě neorientuju. Počkej, se mnou musím použít peku. Tak a pojď hogu. Hlavní ta je v pohodě, hlavní bejska. Tohle, dám si sem šípy, tyjo, škoda, že nemám zap. Škoda, že nemám zap, ale to bude. Je to tam. Je to tam. Yes. Yes, yes, yes. Super match, super match a super závěr tady toho dílu. Byl to poslední deck, ano, byl to poslední deck. Wow. To je po dlouhý době, co jsem opravdu vyhrál s pumpama. Já totiž nerad strašně pumpuju. A i když jsem hrál ten Golem deck, který byl poměrně dost drahý, tak tu pumpu jsem tam neměl. Hrál jsem radši nějak tak rozvážně a chytře, protože neumím ten elixír podle mě dost dobře využívat. Házím to tam pak, jak se mi zlíbí, ale zahrál jsem to podle mě dobře. No nic lidi, no nic. Ježišmarja, já jsem spokojený. Tak jo lidi, já si myslím, že pro dnešek to stačí. Já vám strašně moc děkuju za shlédnutí. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Ještě jednou se omlouvám za to, že nešel ten zvuk. Každopádně myslím si, že ty hry byly všechny tak dobrý, zábavný a povedený, že jsem to prostě nechtěl natáčet znova. Ale nevím, čím se to děje. Se mi to jenom uklešroval, že mi občas takhle vypadne ten zvuk. Nevím, či to úplně. Pokusím se to do příště vychytat. Každopádně pro dnešek je to všechno. Děkuju vám a uvidíme se příště. Tak ahoj.